svět v obrazech. Svět, jak ho zrcadlí film. Přesněji, krátký film. Dobrý den, můžu se vás na něco zeptat? No, prosím. Máte ráda krátké filmy? Já se moc na televizi nedívám, do kina nechodím vůbec. A proč? Nemám čas. No, líbili se mi třeba Ropáci. No, takový vědecko populární. První filmy světa byly krátké, dokonce velmi krátké a dokumentární. Dokumentovali příjezd vlaku na nádraží a východ dělníků z továrny. Padesát let nás dělí od snímků znamenajících úsvit kinematografie. Filmové kamery se za tu dobu změnily k nepoznání, ale dál je berou do rukou lidé toužící zachytit proměny okolního světa. A tak tvůrci krátkých filmů vstupují do operačních sálů, pronikají do mikrosvěta nebo točí skryti v davu. Každý z jejich filmů znamená nový list obrazové paměti lidstva. Dobrý den, já bych se vás zeptal, máte ráda krátké filmy? I mám. A můžete říct, jaké? O, tak současnost nejradši. Je jich dost nebo málo? Málo. Dokumentární, když dokumentují pravdu. Máte pocit, že se u nás takové filmy promítají? No, promítají, natáčejí, asi se natáčejí, ale jestli se promítají, asi příliš ne. No, líbí se mi krátké filmy, podle toho, o čem jsou. Já jsem elektrikář, takže o té technice se mi líbí. Ježišmarja. Čím kratší, tím lepší. Animovaný. O přírodě. A třeba o umění něco. Určitě nějaký zajímavý, já nevím, tak... Dokumentární, já nevím, sportovní. Televize zbavila tvůrce krátkých filmů povinnosti reportovat průběh sportovních akcí. A taky je dnes možné vzít filmovou kameru a natočit třeba esej o pohybu. Zviditelnit ty podoby sportu, které televizní přenos nikdy nezachytí. Je možné trikovou kamerou zpomalit sportovců v pohyb a vnímat jeho krásu. Je však i možné proměnit kameru v zrcadlo emocí. Uprostřed světových šampionátů natáčet výpověď o člověku. Bude! Bude, kluci! Kolikrát jsem riskovala, abych to dotáhla, až jsem kolikrát se musela hodit za hlavu takových věcí normálních, žít úplně jiným životem než holky, s kterýma se denně potkávám, nebo třeba sestry, že jo, který mají děti a vůbec. A vidím ten jejich život takový normální pro rodinu, třeba postavit si dům a koupit si něco a žít úplně jinak. A já vždycky si říkám, stojí mě tohle to všechno za to. A kdyby bylo kino jenom krátkých filmů, myslíte si, že by to mělo smysl? To asi ne, si myslím, že ne. Kdyby bylo kino krátkých filmů... Beru. A chodil byste do kina krátkých filmů? Jistě, i s dětma. Myslíte si, kdyby bylo kino krátkých filmů, že by lidi chodili? Myslím, že asi moc ne. Já si myslím, že by chodili určitě. A vy byste přišel? Já i s dětma. Podobně jako hraný film, má i krátkometrážní tvorba své velké mezinárodní festivaly. Konají se doslova po celém světě a každoročně z nich řada ocenění putuje právě do Československa. Zejména v tvorbě animovaných filmů představuje náš krátký film světovou velmoc. A tak jsme se vydali do studia Jiřího Trnky navštívit alespoň jednoho z našich předních tvůrců loutkových filmů.
Hovoří Luboš Beneš. Tak tady vzniká seriál Pat a Mat. Je to seriál, který je připravený pro zahraničí a je to seriál, který volně navazuje na programový film Kuťáci a na seriál, který byl pro televizi a je to. Když jsme s Vladimírem Jiránkem připravovali ten původní film Kuťáci, tak jsme chtěli vycházet z těch jeho jednoduchých kreseb. Ale pak jsme dospěli k názoru, že nemůžeme udělat knihovnu jenom krychly a tam namalované knížky, protože když se ty knížky vysypou, tak to musí být skuteční knížky. Když ten kuťák zatlouká hřebík, musí zatloukat skutečný hřebík. Když pracuje s vrtačkou, musí to být skutečná vrtačka. Právě proto, aby vyšly ty vtipy, které jsou v tom seriálu obsažené. Nové příběhy populárních kuťáků pobaví také naše diváky, přestože je seriál natáčen pro zahraničí. Zbývá ještě dodat, že ve světě je obdivován stejně jako loutkový i náš kreslený film. Když bychom v Praze otevřeli kino krátkých filmů, přišel byste? No, když bych hrál dobrý filmy, tak jo. Já se chci něco naučit. No podle toho, co by tam dávali. Co by tam podle vás měli dávat? No, možná směsku, jako kreslený i dokumentární. Možná všecko dohromady. To záleží. To je dost takový, co tenhle ten stán taky povolí, aby se, že aby mohlo přijít do toho kina. Od října bude Kino Praha na Václavském náměstí uvádět pásma krátkých filmů, našich i některých ze zahraničí. Promítat se bude od 16:45 a vždy jednou za měsíc se tu osobně představí také autoři filmů. Na setkáních tvůrců s diváky bude jistě o čem vyprávět. Vždyť život dokumentaristů bývá víc než pohnutý. Povol trošku. Tak například 15-minutový dokument o speleologii je výsledkem 3 týdnů, které filmaři strávili v srdci moravského krasu. V amatérské jeskyni v jednou z největších jeskyních systémů Evropy. Při natáčení filmu o vysokohorské turistice v Himálaji nezbývalo, než vydat se pěšky napříč nejvyšším pohořím světa. Natočit medailon osamělého mořeplavce Rudolfa Krautschneidera znamenalo doprovázet ho 3000 kilometrů Atlantikem na 10-metrové lodi bez motoru a bez vysílačky. Tisíce podob má svět kolem nás. A tak má tisíce podob i práce mužů a žen, jejíž osudem se stal film. Dokumentární, reportážní, populárně vědecký, loutkový, kreslený. Prostě krátký film. Můžete se s ním pravidelně setkávat vždy od pondělí do čtvrtka v kině Praha na Václavském náměstí.